Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího dílu Let's Play na hru Total War Warhammer 2. Ano, jsem tady já, Luka, samozřejmě. No a minule, jestli jste nevěděli, jo, samozřejmě, tak jsme tady vlastně zničili Nemotoru, jo, a jeho prostě skupinku nějakou tady, prostě co tady měl u sebe nějaké jednotky, tu jsme zničili. No a já samozřejmě včera jsem nenahrával, protože jsem updateoval jednak Windows, updateoval jsem drivery, musel jsem je odinstalovat, úplně jsem si v počítači udělal guláš, málem jsem ho zahodil z okna a pošlapal ty vole v gumákách. A jako takhle, tak byl jsem velice klidný, odcházel jsem od počítače nějak o půl jedné, takže docela jako v klidu a jako tak no, byl jsem velice klidný, ještě teďka jsem klidný, takže tak, každopádně jo. My tady jsme teda minule ještě zebrali nějaký ten poklad, nebo respektive nějakou tu trofej tady, co tady byla. A to bude asi tak všechno, co jsme tady minule udělali, že jo. Tady máme tu Zanilon, jo. A vy jste mi mimochodem psali, proč jdu tady s tou slabou armádou, jak kdyby do toho, do temných elfů, když zatím já prostě nespoju jednotky a kde si co si. Každopádně dělám to z toho důvodu, že já kdybych spojil ty jednotky, tak je to sice super, že prostě budu mít plný pluk nahned, jo, ale jde o to, že já když je spojím, jo, takhle tak, já samozřejmě budu mít menší příjem, ale já musím zase za tady tyhle ty peníze navrbovat další. A já mám většinou takhle tak rád, když mi tu jednotku třeba zabijou a teprve potom ji obnovím, aby jsem nemusel takhle tak prostě pořád prostě utrácet jakby za jednotky, jestli mi rozumíte. Každopádně, jestli ne, tak to budu vysvětlovat stejně jak v průběhu, jakože prostě toto. A takhle tak jsem udělal novou armádu tady nějakou, jo, zatím. Protože prostě potřebujeme mít nějakou armádu na obranu a to tak musí být. Samozřejmě, jak mi třeba zabijou tady ty kopíníky, ono se to stává v pozdější fázi hry, kdy máte ty draky. Tak ten drak třeba zabije úplně celou jednotku a vlastně já potom místo tady této jednotky, tak tam třeba dám nějakou už lepší, jo, chápeš, prostě je to easy business. Dobrý, máme tady něco ještě v diplomacii, nemáme. Tyranog je tady na druhé straně tady té země. No a my se pomaličku jdeme přesouvat sem teda k našemu Nagaritu. Našemu kámošovi. Frankfurtovi. Jasný, ty běž tady, pohoda. O, Lotern, co ty máš za lubem tady? O, Loekova svatyně. Dobře, ty si to teda tady zabíráš. Jo. Vidíte, ono vždycky, když zaberete nějakou provincii, tak vám to totálně zebere z té armády nějaké, kdyby ty bojovníky, protože oni tady kdyby kolony znou, jo. Takže tak. No, teďka on bude doplňovat nějakou dobu. A my snad bysme mohli teda už přejít na ten ostrov. Já doufám, že se mi budou doplňovat jednotky na přátelském území toho týpka, jakože, co tam máme, toho Nagarit. Prostě Elronda z Rocklinky, chápeš? Musí být. Takže tak. Pojďme. Vynuli jsme novou technologii armádní výcvik 2. Ano, na to jsem úplně zapomněl. My jsme minule vlastně tady vyvinuli tady tohle z toho. Nebo vyzkoumali armádní vylepšení na level 2. Takže teďka můžeme tady pro kopíníky, lučišníky, stínové válečníky a sestry Avalornu můžeme vylepšit zbroj třeba plus 10 nebo přesné pírka. Tady tohle z toho by bylo asi lepší. Protože my hodně používáme lučišníky. Hromadný čelní útok, to je pro stínové válečníky, stínochody, stříbrné helmy. Útok plus 5 a čelní nárazy pro stínové válečníky, stínochody a stříbrné helmy. To je docela hodně dobrý. Dáme si tohle z toho zrát, potom toto a potom tady ten hromadný čelní útok. Takže takový je zatím plánec. Nespavnulo se tady něco nového, nespavnulo, nevadí. Tak, teďka mě zajímá jedna tady věc, jo. Když já výjdu sem, budou se mi tady doplňovat jednotky. Why not? Dohoda o neútočení. A obrané spojenectví. Ne, mi se to nebude doplňovat. Já bych s ním musel být spojenec, aby se mi to doplňovalo. Což je pěkně na prd teda. To se mi vůbec nelíbí. Každopádně, jo. Tady máme tu služebnici, která má přijít do téhle armády. No a já jsem, kámo, tak ten nás dojíždí ten Nagarond jak svině, dívejte se na to. My bychom mu tady měli dělat nějakou invergenční armádu. Jak bude tvořit vlastně ten.
Mě bude tvořit rituál, aby nás tak nedoháněl. A nebo na něho zaútočit, to je taky varianta. Tak, Lotern tady má armádu. Jak jsme na tom s Loternem, nemůžeme se s ním třeba spojit, to by bylo docela jako fair, že? Ne, nemůžeme. Kolik měřně máme? 108, to je teprve málo, to je málo. Já nechci odjíždět tou druhou armádou od tady toho, jak kdyby co tady máme všechno, že jo? Protože jakmile já odjedu, tak věřím tomu, že se mi tady spavne nějaká prostě... Ale mohli bychom jakože, dívej se, tady ty poklady, kámo, to bychom všechno si mohli nabrat. Ty by mohly být všechny naše. Nic, jdeme na ně zaútočit, když tak si postavíme další armádu. Máme sice 620 příjem. Doufám, že kámo, tak teďka jde, jestli se tam něco spouří, tak něco asi rozbiju. To nebude jako funny, no. A to nějak zvládneme, jako vždycky. Tak jo. A zkusme ještě nějak... Obrané spojenectví. Co když ti dám tady nějaké penízky? Co? Třeba 660. Nechceš být můj obraný spojenec, ty vole. Ten prostě nechce, kámo. Vyloženě nechce. Dobře, když ti dám celé svoje jmění, což je 1808 peněz, tak pořád s tím nesouhlasíš. Kámo, tak ty musíš být úplně na hlavu. Co jsme si udělali, že mě tak nesnášíš, ty vole? Nic, ale jde to docela slušně nahoru. Teďka máme 38 a příští tah bude 66, takže příští tah už možná s ním to budeme moct uzavřít. Monolity, zvrácená paseka. Černosvětelná věž, ta by měla být tady v tom koutu, nebo tady v tom koutu, já teďka přesně nevím, ale tu si chci zabrat. On na mě potom tady zaútočí plnou armádou. Ale uvidíme, no. To bych chtělo nějaké město, prostě nějaké jednoduché, kde budeme moct aspoň doplnit ty jednotky, no, protože u toho Nagaritiana... O, tady máme toho čaroděja, já jsem na ně úplně zapomněl. Čaroděj a služebnica. Jsou mega dobře, tak pojďte. Handmaider of the Everqueen, přesně tak. Lolilian, přesně tak. Tak, kámo, kde ty jsi tady zobrazil zase? Oni jsou dobří, ty vevší báci. Zase tyva doplná armáda tyva upíru jako flotila hrůzy. Plná rychlost, jasný, ten si tady dal. Pěkná prácička. Tak co, strážci jihu. Totok. Modré zmije. Tak pojďme, ale už to dojeď. Šup. Stoupenci chaosu. Brutální záležitost. 20% způsobené pro všechny armády všech frakcí, celá frakce. As you wish. Přesně tak, slečno, paní. Jo. Takže teďka máme na všech armádách způsobené poškození, takže to bude docela jako řežbička, no. Tak co teďka? Nechceš nagarit se mnou tady obrané spojenectví? Chceš se mnou obrané spojenectví, výborně. Což znamená, že teďka my si tady doplníme armádu. Dějte se, úplně jak se to dojíždí tady úplně na max. A tady by měla být černosvětelná věž, která má jenom 7 velikost posádky, kterou dobijeme úplně nahned. Tam asi budeme odvíjet tady celé naše království. Potom pojedeme tady na monolity, zvrácenou paseku a tady ten Hotekův sloup. Jo. A uvidíme, jak to půjde, no. Vidíme, jak to půjde. Máme 2000 peňažků, což je jako docela v klidu. Tady jsme je přesunuli, tady tuhle tu přesuneme taky. Pojďte sem. Vylepšovat zatím nic nebudeme. Dáme si tady plnou rychlost. Tady toto zebereme jak nic. Potom tady ty, co jsou tady dál, tak budou horší. Toto, no. A jestli na nás něco tady zaatakuje, ty vole, tak a kusneme to dořítě, tak budu jako velice steklej, no. Tady už není jakože nic, tady je nějaký malinký poklad, tady, jako jo, taky je tady dost, jo. Pět až tady. Okej, no. Kámo, už se nám tady dělá ten meč, kind of. Tak to je mega mazec. Ale za 8 tahů teprve bude ta svatyně. To je mega hustý. Nic, my můžeme tady vylepšit ten mramor. Kvádry mramoru. A nebo že bychom si pošetřili. Pošetříme si. A kolik nás stojí
další level na třeba archív, jo, aby jsme mohli Hoetovi šermíře a Hoetovi učence. Z nás stojí 7 litrů, no, tak aspoň ty Fénixy, 5 litrů potřebujeme. Nic, pošetříme teďka, pošetříme. Jo, Luke před 5 minutama pošetříme. No, tak co kdybych to všechno rozfofroval? Dobře tedy. Jo, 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 jo. Tak, co ty máš zase tady za lubem? Loterne. Nagarit. Kámo, jsem tak rád, že jsme uzavřeli s Nagarit spojenectví, jo, protože to je klíčové, klíčové mít spojenectví na nepřátelském území. Chápeš? To je prostě základ. Jo, jo, jo. Vylášení válka Tyranok a kovárna. To je tady ta kovárna, to je tady ten, na kterého jdeme útočit. Takže toho, tomu taky vyhlásíme válku. Měla by to být kovárna. Ou, život v laguně. Zaplatíme za lepší ubytování, jak jinak. 750, říkal jsem, že budu šetřit, že? Dobře, Luke, výborně, to se ti nepovedlo. A, no, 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 no. Tak jo. Tak, teďka jsme na nepřátelském území. Nedovolený vstup, kámo, co ty tady máš, ty vado, ty tady máš nějak moc armád, jako? To se mi vůbec nelíbí. Nic, zaútočíme na černosvětelnou věž, od té se budeme odvíjet. Tam bude i nějaká posádka, to si zabereme za jeden tah, ona by tam stejně dojde tam za jeden tah. Asi možná dojde, že, do té černosvětelné věže, a to nevadí. To nevadí. Tak jo. Can I offer assistance? No můžeš nabídnout nějakou asistenci, jako určitě, kámo. Ne, že ne? Tak, tady je přebytek obyvatelstva na pětku, ale nemůžu vylepšit tady to město, protože peníze. Very set. Tak jo. Loyal guardian. To lupneme sem. Isha watches over us. The wind's cool. Tak jo. A vás... Vy to můžete projet tady má. Jo, ale vy tam umíráte. Proč jsem si přepl na tuto armádu? To jsem nechtěl udělat. Tak jo. Ty sem. Tak jo, a ty sem. Výborná práce. No nic, pojďme asi na další tak, ať tady něco uděláme, že jo. Tady něco uděláme. Příští tak si zebereme tady ten poklad, co je tady pod tím loternem. Že jo. Lady Zenorio. Thor Draneol. Kult rozkoší. Ha, takový kult bych taky chtěl navštívit. Ale nebo cože? Jsem mluvil na hlas. Okej. Okay. Tak pojď, dojď to. Vylášení války Nagarond Clan Septic. Jo, Clan Septic by měl být vlevo. U Nagarondu. Tam jak byl ten Hotekův sloup, tak myslím si, že tam bude Clan Septic. Protože oni jsou takový loupežníci a je nevidíte, když jsou ve městě. Takže tak. Tak, co je tady tohle vůbec? Taúplný ostrov. Tak jdeme na Taúplný ostrov. Opuštěný tábor, nablízkané boty a čerství rekruti. Svitek kamene způsobuje zranění kouzlem. Útok soustředěný na středně velkou oblast. Silnější proti jediné jednotce. Slabé proti jedinému protivníkovi. Zajímavé. Rychlost doplňování ztrát plus 15%, což je velice dobré. To chceme. Tak, co je toto? Vrak lodi. OK. Na vrak lodi si teda zajedeme tady. 2800 peněz, což je docela bída. Kámo, nepřistane hlavně v tom víru, ty vole, nebo já budu vsteklej. Tak jo. Vyhlásíme válku, kult rozkoší, požádat o pomoc spojence, jo, požádáme. Tak, tady můžeme samozřejmě použít automatiku. 115 jednotek, kámo, proti takové pinplebům. Proslulá jednotka oblokována, rota čistohřívých, what the hell, tak to je velká parádička. Těším se, určitě, určitě. Někde použijeme v boji. Tak, tady jsem chtěl jet co? Já jsem... Už si to nepamatuju. Myslím, že jsme chtěli dávat tu smršť, že? Jo, určitě jsme chtěli dávat tu smršť. Tak, tady nám chcípla jedna jednotka lučišníků, takže uděláme to, že tady verbneme...
Jo, bereme tady ty rota čistokřívých. Oni mají sílu zbraně jak sevinia, ty vole, to je jako... Tady ti to mají taky teda. Ty kálo, dějte se. To působí přes armor, oni to prostě rozseknou armor úplně na sračky. Což se mi mega líbí. Takže tady se nám to doplní, tady je to v pohodě. Potřebovali jsme tady nějakou sadu aspoň dvou nebo jednoho katapultu. Nebo respektive těch tribouchetů, protože tam nemáme žádný útok na dálku. A s tím já se nespokojím. Takže tak. Teďka by se hodili nějaké peníze tady z té další truhly, no. Jakmile tady přijedeme teďka. Ale to až příští tah, takže tak. Jo. Svitek kamene, ten si můžeme tady na někoho dát, ať to může aplikovat, dáme si to na nějakou tady služebnici, nebo na někoho takového. Kaš, co ty máš? Lektvar bláznivé odvahy. Lektvar síly, co ti to přidává? Průrazné zranění, nezávazné kouzlo, to máš ty. Ale počkej, my to nemáme, tady můžeme si dát barda, do toho, ruční zbraň. Základní zbroj, kámo, tak kde to je, ale? Kde pak my to máme? My jsme získali svitek kamene. Svitek kamene, a tak v tom případě si to asi tady přidělil nějaký ten... Tady tento týpek si to přidělil, co? Talisman. Tak já jsem asi slepý debílek, vole. A nebo to tam možná bude až příští kolo. To je taky varianta. Jo, to bude 100% varianta. To teďka ještě nemám, že mi to tam přibude příští tah. Dobře. Tady nám zbývá kolik? My máme 941 a zbývá nám do 1070 po 20, no. Tak 4 tahy plus minus 3, 4, nevím. Nechce se mi to počítat, ale samozřejmě plus minus. V rámci možností. Vám už začala škola, jo, vy musíte počítat, ale já ne. Já zase začínám, že? OK. No, Lotern, kámo, já to tady musím zase zrychlit, tu šipku, ty vado, nebo to by jsme tady byli, ty vado, Vánoc, než on by tady potáhl. Vyhlášení války Nagarit, Kult rozkoší, výborné. Kovárna a Kult rozkoší. To je pěkné, to je velice pěkné. Je to velmi čerstvé. Ingmir. Nechci s tebou dohodu neutočení na Cersei, kámo, jsi slabko. Sjednání vojenského spojenectví Kovárna a Kult rozkoší. Dobře. To teďka se proti nám teda spojili. Což je zajímavé. Že aspoň jednají nějak vůči našemu útoku. Aby to měli trošičku fair. Tak jo, tady jsme teda doplnění. To se mi líbí. Oni tady možná připravili pastičku, ne? Nemáme armádu tady tohoto. Sráče, ukáž, tady se můžeme vylodit s kouzelníkem. No jasně, oni tam zůstali pořád. Kámo, 15 jednotek. 20, 25 jednotek, ty vadovi se jako s tím nemažete vůbec. Nebo 24 jednotek. Počkej, proč tady máme chaos? Jo, dobrý, ten už tam, s tama mizí. Já primárně co chci, tak chci zaútočit na tohle. A proskojímej ostrov, možná budeš muset v boji prorazit nějaké nepřátelé. Porazit, debílek, neumím mluvit. OK, parádička, takže teďka si konečně můžeme vyzkoušet naše balisty v akci. Kdy tady máme toho hnijícího Leviatana a máme tady samozřejmě moždíř, který musíme zničit jako primárně, protože střela na dálku, chápeš? Takže tak, kolik on má dostřel ten moždíř? Dostřel 380 a náš taky 380, takže my budeme mít dvoje orliší pomety, nebo pařáty, aby jsme zničili jeden jeho moždíř, nebo respektive, on tam má dva, no jasný, dva. Dobrý, pojďme zaútočit, pojďme bojovat. Okej, dámy a pánové, já mám tak nějak připravené jednotky, každopádně, jo, máme tady před sebou nějakou vodu, jo, nebo co to je, tady v té oblasti pravděpodobně půjdou jednotky pomalejc, nebo nepůjdou vůbec. Takže pojďme zahájit bitvičku, zrovna zvolíme tady naše CJ, ať střílí tady ty po těch moždířích zrovna. Máme výhodu, že můžeme střílet, než se oni dostanou k nám. Takže pohoda. Jej se, kámo, už to sypou, tak se mi to líbí.
Tak, paráda, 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 pojď si, pej to tam. Já nevím, jestli proti moždířům je lepší střílet jakože těma obyčejnýma střelama, nebo tady těma střelama, které střílí jak kdyby hodně, jo. Jestli tady ty jednorážné nebo vícerážné, nevím, proč jsem tady tohle to řekl. Každopádně, jo. Docela pěknej sráč, ty vole. Dobré, tady už to slabé pouto utrpěla zranění, za chvíli by se mohli začít rozpadat. Pěkně střílíme, pěkně střílíme. Wow, ale oni taky pěkně střílí. Tak jo, tady můžete střílet, kluci. Tak, slabé pouto, pojď, rozpadej se, sráči. No, já mu tak, šup. Tak, samozřejmě ustřílí naši střelci tady, po střelkyně. Chcete-li. Tak, posuneme armádu dopředu. Tak, kdyby sem. Tady bychom měli dát určitě do té armády později toho. Později bychom tady měli dát 100% týpka, který umí kouzlit a doplňovat jim životy, aby jsme mohli. Wow, tak toto se mi tady nelíbí. Toto se mi tady nelíbí. Stahuj se, kámo. S tím orlíčkem jako pěkně jdeš do toho Leviatana, ale kámo, už se stahuj, dělej. Dobré, nezabili ho, kámo. Jako aristokrat si to těžce nedal proti tomu. Děláš si ze mě prdel. OK, vy přestaňte střílet po tom týpkovi tady. A začněte střílet po hrdinovi. Hovno, kecám. No, nebo aj tak. Pojďte sem střílet. Víte co, my nabijeme balisty zblízka a dáme tady tomu týpkovi, pojď. Kámo, z metru ty vole balistou. Tak pojď. Zabijte ho ty vole. 800 životů, dělej. Tak, Orel se vrátil. No jo, už se ti ta armáda rozpadá, jak si, Franku. Pohoda. Jako jo, zvládli jsme to. Mohlo to být daleko horší, protože ten týpek prostě mě nějak nevím, nějakým zázrakem mě neposlouchal. A navíc tady nemáme healera, tady v té armádě, takže je to docela slabý. Nic, ozvu se vám, jakmile budeme zpátky na mapě. Tak jo, jsme zpět. Každopádně, co my si vybereme? My si asi vybereme tady ty peněžky. A 8000 jsme dostali, no výborně, tak se mi to líbí, kurňa, tak se mi to líbí, velice pěkné, velice pěkné. Tak jo, na Gondilovi bychom si měli dát obranu zblízka. Na našem aristokratovi 17. level bychom si tam měli dát taky něco daleko lepšího, plnou zbroj pravděpodobně. Plnou zbroj a obranu úplně vymaxovat, co to jenom jde, protože viděli jste sami, že teďka jak tam zaútočil na toho kraba velkého, na toho Leviatana, tak vůbec neměl šanci, jako těžce úplně nedal. Vůbec se mi to nelíbilo, mu to ubývalo ty vado jak na hned. Jako samozřejmě nemůžete poslat aristokrata, který je něco jako diplomat tady v té hře. Tak prostě proti velké obřímu krabovi, jo, ještě na orlovi toho aristokrata poslat, taková, jako chápeš, to je něco jak ten holub, kámo, holub nomé s messagem, přesně tak, tak toho pošlete proti obřímu krabovi, takhle tak to luke nefunguje, ne. Tak, tady tohle je služebnice a na té bychom si měli dát, tady potřebujeme 7. level na tu, dáme si zatím růst. Pojďme tady asi pravděpodobně bližejc k pobřeží. Aha, tak to nepomáhá. Dobře, tady to taky nepomáhá. My se musíme dostat někde
Pravděpodobně toto už bude naše, tady to moře. Jo, tady ta část už bude naše, takže tady budeme doplňovat jednotky. Pohoda, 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 pohoda. Dobrý, tak teďka máme nějaké peňažky, tak to pojďme rozfofrovat i hněď. I hněď? Tak, našem geánském údolí můžeme vylepšit na 5. level tady tuhle tu kravinku, ale já to dělat asi nebudu, já si vylepším tuhle tu budovu. A vylepším si tuhle tu budovu. Ne, kecám. Chceme Fénixe nebo chceme Hoetovi šermíře? Chceme Fénixe, že jo? Fénixové jsou hustí, i když... 5 litrů, no, dobře. Já hlavně potřebuju tady povylepšovat trošičku ty města, třeba tady v té bílé Hoetovi věži, protože... My tady máme pět přebytků obyvatelstva a já už to nemám prostě kam toto. Takže tak to chceme. No a navíc tady už máme taky pětku, tady už jsme mohli vylepšit město na nejvyšší level, no. Tyve, že já bych to udělal. Jo, jo, dáme tady vylepšit město na úplně maximální level a dáme si Fénixe, které budeme moct za... Kolik tam bylo? 5 tahů. 4 tahy dělat, což je perfektní. Takže tak, jo, dobrý, přesuneme se nyní zde, kde jsem říkal, že tady je ta kovárna. Kovárna a má tady docela dost silné armády a oni už tady mají sestry masakru, což jsou speciální jednotky, něco jak já mám sestry Avelornu. Tady jednu. Tak to jsou nějaké takové vylepšené jednotky od temných elfů, jo, takže oni jsou taky docela jako hodně dobré. Tak. Nagarit. Sakra, to jsem nechtěl. Tak jo, Nagarit, kámo, ty bys mohl jít na ten kult rozkoší. Jak já to tady zvolím. Kult rozkoší, já to tady nezvolím, protože oni jsou až tady, ten kult rozkoší. To je na prd. Já ho tady totiž nechci dávat, aby jsem si já mohl obsadit tady tyhle ty provincie, no. Kde my teďka máme toho jejich hlavního siege? Tady máme Elronda. A Elrond vypadá to, že jede tady někde do hřbitov Galeon, jo. Takže tam možná pravděpodobně on pojede. Možná pravděpodobně, Luke, to nedává smysl, tady ta tvoje věta. Proč máme zase narušený Ultamar, nebo ten náš ostrov? Co se zase stalo? Ježišmara, tady je zase tento debílek. Tady taky. Kámo! Nevadí. Jedeme dál, nebudeme se... Zdržovat taky nás zbytečnost má, pojďme fajtit někde. Já už si chci zase zabojovat tady ten souboj, to bylo perfektní, kult rozkoší. Já si úplně čekám, jak teďka ta armáda té kovárny počká si na další armádu kultu rozkoší a půjdou do mě, ty vole, do toho jednoho města. To bude prdel, ty vole, Luke, kámo, to se ti aj ponožky z bot, ty vole, jak ti bude vedro na nohy. Nebo celkové vedro. Vysoké uzly. A kde máte nízké uzly? Nízké uzly se ztratili. Přesně to udělali. Tak. OK. No, minus 50 z obchodu to já udělat teďka nemůžu. Minus 6 vlivu, jako my máme teďka kolik? 75. Rychlost. Vůbec netančí. Šťastné obyvatelstvo, veřejný pořádek. Máme minus 12 na tady tomto. Teďka potřebujeme trošičku zlepšit veřejný pořádek doma. Jo, on tady má z druhé strany nepřátelé, on tady dal někdo mor. No jasně, mor, dívej se, vojsko nakaženo morem. Což znamená, že tady jsou někde skaveni. To není dobrý zase jako. To říkám, že jsem jako úplně v klidu. Ale... Není to dobrý. Blokovat armádu. Tady má 7 jednotek, tady v tomto má 13 jednotek a tady má dalších 7. Jako my bychom to dobili, jo, já neříkám jako že ne, jo. Ale má tam hodně jednotek, no. Ještě navíc tam má ty speciální, myslím si, že by to zabralo. Bychom je hodně ztratili, ale taky bychom hodně nabrali, no. Jako docela mě to láká. Já zkusím vyjít sem na hranice. Jestli něco oni udělají. Když na mě zaútočí, tak já je rozdrtím, doplním si jednotky a pak půjdu na ty monolity, jo. Takže to by mělo být v pohodě, jo. Nemáme čaroděja. Nemáme čaroděje, to bychom si možná mohli dát do armády, ať si ho vylevlíme.
Přemýšlím místo koho, možná těch eliriánských nájezdníků, protože s nima stejně nejde nic zabít. O, tady se nám zobrazila lepka, no, ty vado, pěkně. Možná tam byla a já jsem mu neviděl akorát. Takže jo, my teďka jdeme sem. Tady by se nám měly doplňovat jednotky, jo, pokud vím, co říkám. Co to je, kámo, co to je něco. Kaš, jasné, doplňují se nám jednotky, doplňují se nám pomalu, protože máme možná tady ten plnou rychlost, nebo něco takového. Ne, my máme ještě na jeden tah ztráty, já jsem dal peníze, takže teďka se nám to jeden tah nedoplňuje, ale to nevadí, tady dáme teďka útes lebek, příští tah, pojďme rychlo potáhnout. A pohoda. Kámo, ten Lotern, ten má armád, ty vado, jak svině, já se těším, jak se spojíme, jestli k tomu někdy dojde. Leslie k tomu někdy dojde. Flotila hrůzy. Piráti ze Sartózy. Jako můžu říct, že od začátku jsme se docela posunuli. Jako nějaký speedrun. Ale nekecej, měl jsem pravdu. Tři hrdinové. Posily. Oni došli z města další posily, jo. Tady tohle je městská posádka, pokud já se nepletu. No dobrý. Vychází to půl na půl bar. Jo. Tak uvidíme, kdo na mě útočí jako první armáda. To je tady ta Voliš a je to jízda. Ona má koně. Dobře. Má tady... Nemá tady skoro... Jo, má tady střelce. Má tady střelce a má tady aj šípomet. Což neznačí nic dobrýho. Potom tady jsou další armáda. Ta nemá střelce. Ta má jenom tady ten jeden šípomet a jedny temnostřelce. A nějaké další. No nic, pojďme bojovat. Tady tenhle ten souboj už bude trošičku těžší, jo. Nebudem si nic říkat. Kámo, ona má normálně dinosaura, ty vado. No, parádička. Pojďme bojovat. Tak jo, dámy a pánové, jsme ready, já zahajuju bitvu a chtěl jsem vám ukázat tady ty krasavce, jo. Dějte se na to, to jsou ty rota čistohřívých bílých karacenských lvů. Jako vypadají mega krutě. Fakt jako si s tím hodně pohráli. Dějte se na ty detaily, jo, to je prostě mazec. A tady nám ještě inzer, teď se podíváme zblízka. Akorát jsem možná nechtěl dát tebe. Chtěl jsem dát ty bílé karacenské. No jo, kámo. Dívejte se, jak mají to lví rameno. To vypadá mega ústě. Jako fakt mega ústěrna. Dobrý, nebudeme čekat, nebudeme otálet a pojďme se přesunout co nejblíž k řece. Oni už nám jdou naproti. Tady vidíme sestry masakru. Oni mají vedení silné jak svině. Útok silný, sílu zbraní silnou. Nejvíc mi tam štvou ty šípomety, no. To je docela jako prostě na prd. Tak jo, přesuneme se blíž. Přesuneme se blíže. Stromy taktéž přesuneme. Tady jsem nechal eliriánské nájezdníky trošku bokem. Jsem se davit, co ti lvy ukážou, jako, ze sebe, no, takhle. Tak, tady posíláš korzáry, tady máš dvoje jednotky, takto. Oni ty šípomety se budou pohybovat docela pomalu, no, ale... Ale pořád to stačí na to, aby mě prostě rozkropili, no. Nejlepší by bylo je chytnout v té vodě, no. Protože voda zpomaluje jednotky prostě pochodové. Pochodování jednotek. Tady by byl dobrý, kámo, ten ambush přes tady ty... No, už po mě střílí. Oni chcou, abych přešel do té vody, no. Oni chcou po mně, abych přešel prostě do té vody. To se mi nelíbí. Wow, ale to štěch je. Kruci písek. Luke, že bych to podcenil. Tak pojďme. Jako moc pěchoty nemáme. Kámo, jak na ňu zaútočila. Co to je? Korzáři černé archy, běžte proti ní. Tady, tak, vy sem. Vy to tady braňte. Pojďme. Tak, ty si dej útok zblízka a pojďte ji zabít tady. Ty vole. Alariel jako docela dostala bídu. No jo.
to nedáme. Chci zkusit to nové kouzlo, ten vír, no, ale... Ona to Alariel nemůže dát, když letí, aha. Tak to jo, tak to jo. Dobrý, ten hrdina tam ten neutekl, to je pohoda. To mě těší. Tak, pusťte se tady do nich. Wow, co vy tady děláte, ty vole? Tak ty sestry masakru jsem tady vůbec neviděl. Jakože vůbec neviděl. Mají hodně střelců, mají hodně střelců, vůbec se mi to nelíbí. Doplň si životy, Alariel, pojď. Doplň si životy. Utíkají nám dryády, to není dobrý. Tak, vedeníčko, vedeníčko, vedení. Tak, tady jsou pořád ty katapulty. Jo, to je tak na hovno ty katapulty. Tak demoralizuje celou armádu. Doplníme nějaké ty, kolik máme ještě rezerv. No už toho moc není, jako. Už toho moc není. Tak, tady se nám vrací jednotky nějaké. Do boje s váma zpátky. Tady zaútočí na ty sestry masakru, pojďme. Jo, tady se to kompletně to tady odešlo. Z toho souboje. Nám by se teďka hodilo, kdybychom našli jejich hlavní postavu další. A zničili je, kámo. To by se nám přesně hodilo. My tady máme ty vole celou dobu stromy, já jsem na ně úplně zapomněl, ty vole, dement. Tak, pojďme. Dáme ti tady ochranu. My tam máme celou dobu stromy, ty krávo. Luke, nejsi ty tak trošičku retard? Jsi, že? Tak, naštěstí ty sestry masakru mají jenom 5 zbroje, což je pozitivní. Tak, pojď, Alariel, vznes se do vzduchu. Vznes se do vzduchu a necháme to, kámo, pojď ale. Dělej, zvedej se. Pojďme, střelci. Alariel, ale utíkáme, já bych nerad, ty vado, aby tady jsme v tom měli trošičku gulášek. Dobrý. Máš štěstí, že jsi utekla. Tak jo, tady to obnovíme ty pluky, tak se mi to líbí. Už nemáme skoro co střílet. To je docela nevýhodné. Guiding by Isha, přesně tak. Tak jo, pojď, tady poper se s nejvyšší čarodějkou smrti. Tak, tady zaútoč, pojď. Dobré, nikde nikoho nevidím dalšího. Tak pojď, zabij tu čarodějku, už ho tady nechci vidět. Výborná práce. Dobré, pojďme se poprat tady s těma to. Kolik máme ještě? Ještě máme docela dost. Ještě máme jeden Fénixův paprsek. Nebo ten, to požehnání. Ty vole, ta služebnice je seka, ty vole, to se mi sakra líbí.
For duty. Guardian. Kde jsou stromy? Kámo, co tady dělají stromy ještě, ty vole, no tak to ne. Kámo, stromy, vole, is overpowered. Jo, ale vypadá to, že bychom měli zvítězit. Máme ještě plné životy na služebnici. Ale vidím to tak, že teďka budeme regenerovat novou armádu, nebo respektive stavět novou armádu. Protože tato je těžce na sračky. Tak, osilněvá Alariel může zase někomu doplnit životy a bude to služebnice. Komu je doplní? Tak pojďte sem. Stromy zaútočte na ten katapult, tady je další katapult zničený, dobrý. Jim tady za chvíli dojde munice a musí jít na face to face. Tak jo, paráda. Dobrý, ty běž teda zpátky tady. Dobré, tady už se vzdávají, tady už to uteče brzo. To se mi líbí. Kámo, ty stromy, ty vole! To si to pořád drží, oni mají 3 ševrony už. Tak, tady máme jednotku. Korzáři Černé archy. Pojďte blíž. No tak. Tak, ty pojď taky blíž a ty tady dáš bonus. Výborná práce. Korzárníci, jako nevím, no, jestli si to dají. Dobrý, tady prohrávají, ty vole, úplně na plný čáře, jim dojde morálka a jsou v kaši. Už to vstali, výborná práce. Já tady dozavím, dámy a pánové, co se ještě bude dáti. Samozřejmě ještě post doplňuju tady nějaké životy. No a potom se vám ozvu. Tak jo, na to, že měli o 300 vojáků víc, plus minus ještě jo, tak se moc nepředvedli. Zemřela mi tady... Oj, teďka jsem se skoro poblil. Zemřela mi tady jedna jednotka Dryad, jedna jednotka kopíníků a jedna jednotka alerianských nájezdníků. To se úplně rozprášila, takže teďka je na čase objednat si z eBay 3 nové jednotky, no. Takže tak, každopádně tady dáme doplnění. Dáme tady doplněníčko. Postup na vyšší úroveň. Co se děje teďka, vůbec nevím. Haló, budeš něco dělat? Jo, mě se to muselo načíst. Dobré, tak ti se stáhnuli jakože docela zpátky, docela si to nedali. No a my jsme samozřejmě udělali level, hned se nám doplní armáda, což je úplně perfektní. No a teďka budeme samozřejmě v příštím díle už. Tak budeme útočit na ně, no. Ale tady tohle z toho už bylo jakože docela dost vyhrocené, no. Máme hodně slabé jednotky, oni měli daleko silnější ty jednotky a měli ještě aj daleko větší přesilu a 300. Ale zabili jsme jim 3 generály. Kamo, kam já jedu, ty vado, já jsem úplně jak retard. Tady musíme jet, tak. Každopádně Alariel za dva tahy doplněná úplně celá. Tak to žeru. Tady můžeme dát tu smršť, ale tady tohle z toho nemůže cílit, když letí, jo. Což je... Aha jo, cílit, když letí. Aha jo, takhle, takže to... Jasné, takže tady tohle je teda jenom na letecké jednotky, rozumím. Arkádní destrukce. To je docela dobrá schopnost, kdyby to nestálo 20 naší many, tak jako bych si to aj dal. Ale takhle tak se mi to nevyplatí. Ishin totem, ochranné kouzlo. Zranění všeho druhu se snižuje o tuto hodnotu. No, to není špatné, já bych potřeboval spíš, kdyby jsme mohli si dát zbroj na tu, jako Alariel, ona má 32 zbroje, jo, ty vole, to je hrozně málo, nic, dáme si tady ten trnitý štít na další level a uvidíme, no. Co tady můžeme verbovat? Nic, tady nemůžeme verbovat nic, tak si tady dáme si tady do skupiny tady tyhle ty týpky. Ještě jeden tak samozřejmě počkáme. A potom
zaútočíme na monolity, no. Oni měli posily, oni měli tuhlenstu armádu, tuhlenstu a samozřejmě ještě posily z města, jo. Já nechápu, jak na takovou dálku mohli prostě na mě zaútočit, ale bylo to jakože docela dobrý, nemyslíte? Já si myslím, že určitě. No a příští ten, tak budeme taky moc tady tyhle ty věcičky, takže se určitě těšte. A já se s vámi pro tenhle díl rozloučím. Mějte se pěkně a zatím čus.